Za to sovětská sborna jako komanda své generály Černyševa a Tarasova nevyměnila. A jenom nepatrné změny jsme zaznamenali v mužstvu. Ti hlavní tu byli opět, tvrdí obránci v čele s Ragulinem a stejně tak útoky Almětovův, Staršinovův a Jakuševův. Také bojový duch byl opět na vysoké úrovni. A jak je vidět, klidem neoplýval tentokrát ani Bouzek, ani Černyšev. Začala tedy první šarvátka o to, kdo střelí vedoucí branku, kdo dříve otřese nervy svých soupeřů. Bohužel byli jsme to právě my, kterým se začátek naprosto nevyvedl. V prvních minutách se nedařilo nikomu. A za hrubé chyby jsme pikali dokonce hned dvakrát. A tak otázka, zda postavit či nepostavit Dzurillu, tak skvělého proti Kanadě, za to však se vzpomínkou na tři branky v 10 minutách od téhož soupeře v Innsbrucku byla ve 12. minutě rázem vyřešena. Dzurilla už potom branku nepustil. Zároveň se však značně zlepšili i ostatní. Neměli už co ztratit a ten pocit jakoby je zbavil nervozity. O vítězství se zase začal strachovat soupeř a výsledek utkání byl opět na vážkách. Velký výkon podali obránci. Ale ani útočníci nesklamali. Důsledně plnili své úkoly. A tak se soupeři nepodlo uplatnit Nejmětovův útok. Boj na ledě dosáhl vrcholu. Útok střídal útok. O tom, že nervy hokejistů byly i tentokrát pořádně napjaty, přesvědčila tahle situace, hodně podobná oné s utkání s Kanadou. Sovětskou obranou se těžko prochází, ale nakonec se to přece jen povedlo. Nedomanský se probil až před Konovalenkovu branku, kde vznikl zmatek. Náš kapitán Tikal se dostal k ráně a bylo to 2-1. V poslední minutě jsme vsadili všechno na jednu kartu. Odvolali jsme Dzurillu, abychom se v početní převaze pokusili vyrovnat. Ale dopadlo to jinak. Tohle je ten osudný Volkovův puk.